Čau lidi, vítám vás u nového videa, tady zase z Bespy. Čau lidi, tady je Bespy. A s nějakým typečkem. Matés. Vítáme vás u druhého partu. Znova kluci chtěli zase do... Dominiku, uveď si svoje video. Jo. Čau lidi, tady je Bespy a kameraman. Můj kameraman je na 3, 2, 1 teď. Čau lidi, tady je Bespy a vítám vás u nového videa. Tady je s Davem. Čau. A kameramanem Matésem. Dave chtěl jít znova do týdne. Já! Nebo na Daveovu kanále máte video, kde jsme šli do téhle budovy, ale já to nemám na svém, takže tam jdeme znova. Jasný. Můžete dát, co to bylo? Co to bylo? Je to superový zážitek, dámy a pánové. 100% jakože neriskujte úplně moc zase. No, je to kasárny, kde se prej těžilo uhlí, nebo je. Tak nějak. No, my jsme tu byli minule, takže vy už to trochu znáte, ale... No, dole... A ten projdeme možná kusik ještě dál, ať mám taky na videu něco nového. A dole, tak jakože byl tunel, se který to převážel... Tady stála budova, v který se to těžilo, a tady ta budova sloužila spíš jako sklad, v kterém se to... A tentokrát jdu prostřední já, jasný? Jo. Tentokrát Dominik jde první. Teda Bespy jde první. Můžete to je kvůli němu. Odběr, like kvůli támhle zvoneček. A taky to můžete dát na Matésovu, na Davidovo kanál. A taky mě a Matésovi můžete dát follow. Jak pořád natáčí jenom jeho místo té budovy. Já se tam jmenuji Bespy. To je taková legrace, jak natáčí pořád jenom jeho. Matés se tam jmenuje Kolobesk. Kolobesk. Takže běž Bespy, je to kvůli tobě to video, tak běž první, já jdu druhej, jsem říkal, jsem prostřední. Jo, pěkná prdel. Pěkná prdel. Ding dong. Je tady někdo? Projdeme nejdřív tuhle budovu. Počkej, nejdřív bych natočil ty záchody, ne? No tak projdem záchody. Kámo, tamhle máme záchodek. Kámo, to jsou nějaký akcesky tady, ne? Kámo, ty jsou ještě nový, kámo, ty jsou ještě zabalený, tady kámo. Jsou prostě ty. Ještě zabalený. Zabalený. Já se lek. Čertí. Hej, tady byla určitě nějaká sprcha, protože tam jsou vysklený dveře. Jasně, jdeme dále. Jdeme naproti. Tady máme budovu, nevím, co tady bylo. Kámo, tady ještě, tady asi hořelo. Jakož tady je postel, tak tady si myslím, hej, natočte to nahoře, tady hořelo zřejmě. Yes. Asi. Tady si myslím, že tady někdo... Tyho. Že tady někdo spal. A tady máme praktickou příručku. Počkej, já to tady natočím taky. Tak jo, a lidi, pojďte, jdeme dál. No. Jo, jdeme zase naproti, tady prostě máme starý skříně. To nejsou skříně, to jsou normálně... No tak, prostě, jdeme dál. Tady asi... Víkám, tady dámský... je něco na auto. Dámský záchody asi nevím. Ne, hej, počkej, tam ještě čekám, to nemám vyhajzl. No, kdy tam byl taky. Kámo. Hej, kámo, tady je krup? Co, nebo co to je? Yeah. Tady je další možná, to je rozbitý. No, tak jdeme dále. Dále jdeme do takzvané velké místnosti. Je tady velká ozvěna. Luxus. A jako když malinko kuchnete na půjíšku, byste chtěli tak to vám nedoporučuju, radši pojď dál. Tady někdo ještě zůstal vydat. Pak se podívat i ven. Tak podíváme i na druhou stranu. Dneska už jsem tady byl, tak 100% zhlídněte. Byli jsme tady, takže na Dejvou kanále. Na Dejvou kanále. Ještě pojďme. Tady dole, tam se podíváme potom, protože tam, když to obejdeme, tak tam se dostaneme. A teď nahoře byla nějaká kniha, kterou jsme se chtěli podívat. Co to na to? Jdem tam? Tam. Nahoru. Tady. Yes, tady podle mě byla taková ta, že tady třeba byl stůl na tom počítač, protože tady je ještě rozbitý hard disk z počítače. Ale tady je vidět jako do toho sklepa trošičku. Yes. Je tam fakt jen trošičku vidět. A tady se můžete podívat, tady dnes máme zahradu s takovým krásným okýnka. Jo. A teďka moc je tohle. No vím. Nějaký závodský, no. Desky, tak pojďte dál. Tak jdeme nahoru? Jo. Jo. Já jdu prostřední. Ne, kameraman jde prostřední. Já jdu taky kameramana. Já jsem taky kameraman, ne? A já potřebuji svýho kameramana. Co to máš, to jsme to dále. To je jedno, vole. No, takže tady, jak
jako bych nedoporučoval líst. A ani jako za sebe. Kameramane, běž teda první. Já jdu. Já? Ne. Tak běžte, ale já mám už světlo, jo, chápu. Ká, tady musím. Jdem se podívat do těch místností? Jo. Tak kdo bych tady posvítit? Tam už jsme byli. Tady určitě byl nějaký sklad. Nebo nějak sklad. Pojďme dál. No. Tam je pivo. Hej, koukej, tady jsou ještě vypínače. A zásuvka, hej, tady je elektřinu. Tamhle taky je. Hej, pojďte sem, co je tady? Tady na video. No, desky, a co je tamhle to? Za knihu. A co tady? Nevím. A spousta knih. Jo. Pojďte. Jde na střechu? Ne. To pokud tady bude, kolik lajků? Myslím si, že tam ani nepůjde jít. Počkejte, hej, tak posvítě tam, já tam půjdu. Fakt? Jestli jsem tu. Dej světlo. Jasně. Dá se to jít. Ale nahoru? No, tam je úplně tma. Jestliže tam se pak musí jít ty silnější baterky prostě. A já teď nechci vyndávat jako. Yes. Tak jdeme zpátky dolů. Teď můžu vypnout světlo a dole ho zase zapnout. Jdeme jako počkat, se to stoplo, jo? Ale lidičky, tak on bude mít i druhý part. Já to furt můžu odstopnout. Aha, ty jsi to stopnul, tak to vypadá ještě na pokračování. No. Dobrá, tak jdeme. Můžeš ještě zase točit, počkejte na... Tak. Říkám, podle mě, tady ten drak, tak byl, tak jako, že tady byl nějaký vedení, protože... Pojďme. Protože no, nahoře mají zásuvky a i vypínače. Kámo, ty tady máš taky světlo a tady nikde taky... Kámo, vypadá zásuvky, to dobře. Tamhle jdeme teda. Vypínače, tady určitě. Mě to, mě... Už točíš? Pojďte, dělejte. Za chvilku máme být doma. Toč, dělej. Takže teďkom jdeme podívat se dolů. To bych asi pomyšlel, ne? Jo, jdem to obejít. Ne, pojďte to tudy, to dáme nějak. Tak počkej, kamerám. Ne, já jdu prostě teď. Okej. Okay. Dobrý den. To je dobrá zpětka. No jo, pojď. První. Ne, ty. Ale je to kvůli tobě video. Tak no. Běž první. Jdeme. Počkej, jdeme počkej, jdeme na kůžku, teda já posvítím, počkej. Já, počkej, já nevím, jak, jestli svítím zavrát. To je jedno. Takže, podle mě, jak minulý video, kde je to Davida to video, že tady, jezdíme auto. Počkej, jdeme tam. Stopu, jako střech, jo. Já pořád natáčím, jo, jako. Ne, já nechci, ono se mi to pak může vypnout. Kam, posít tam. Ty kráso, pěkně. Co říkal do mě? No, ten, teď mě s někým volá. No, tak lidičky, jsme tady. Kam tam jsou schody? Aha, to je žebřík. Tady podle mě tady podle mě právě jezdil si auta. Ale kam už tětka do záchoda? Tady podle mě jezdil si auta a tam prostě takhle dolů zalezli okáři. Tady dolů. Hej, tam je sprej. Nebo kofola. Nebo sprej. Kam to jsou sami spreje? Tady podle mě ten bundu. No. Asi jo. Tady spíš tanky bych chtěl jakože no, typoval. No, tady na to... Ale není to jistý, protože tady jsou strašně malý dveře, jako, aby dolu, se projeli. Šli dolů právě ty lidi a začali to takhle. Možná to je jako bunkr, kdyby je připadli. Počkej, lidi, a co je tady? Kámo. Hej, to pokračuje ještě dolů. Ne, to asi... Kámo, já tu něco slyšel, jdeme radši. Já radši jdu. Já radši jdu, vole. Jako... Kámo, to je to poutko od štětky do záchodu. Lidi, tak jsme zase na konci záběra, tohle to budeme teprve 10 minut. Takže, pokud se vám tohle video, dejte odběr, like, zvoneček. Líbilo si zapomněl říct, ne? A pokud se vám to i líbilo, tak to dejte. Taky nám můžete... Jasný, dejte odběr, přeposílejte to, aby se to dál šířilo. Odběr na kanál Mega Dave a David Kořenky. Tak jo, čau. A já to natáčím aspoň ještě do 10 minut, tak takhle pokoukáme ještě na Tejn. Nebo na Tejn, na takhle Vltavu. Já jsem tam taky něco jako.
Má to asi 8 minut a půl. Davide, co jsi tam ty slyšel? Já jsem tam něco slyšel, jsem radši šel pryč. Hej, Dominik, taky pravda, co jsi slyšel. Má to 8 minut a 30 sekund. Tak lidi, jsme na konci videa 10 minut, takže zatím čau.